Dobré ráno ještě jednou přeji všem. Velmi srdečně vás vítám na dnešním webináři, který jsme připravili ve spolupráci s BH Securities. Máme nevšední situaci, vracíme se do jarního režimu, nicméně máme letité zkušenosti s pořádáním online talkshow, online webinářů, byť samozřejmě všichni preferujeme osobní setkání, tak věřím, že i touto formou vám budeme možni a nám bude umožněno zprostředkovávat zajímavé a důležité informace z oblasti biznisu, podnikání, společnosti a budeme moci i umožnit komunikaci mezi náma. Proto v rámci dnešního webináře na závěr, kdo bude mít zájem vlastně představit krátce svoji firmu, případně svoji nabídku, tak budete mít prostor. Mé jméno je Helena Kohoutová, jsem zakladatelka podnikatelské platformy Helas a já poprosím na dálku moji kolegyni Petru Tumovou, aby nasdílela prezentaci, která by tam měla být připravená. Podnikatelská platforma Helas od roku 1997 sdružuje české podnikatele a podnikatelky, lidi, kteří jsou tvůrci svých firem, zakladatelé svých firem, sdružujeme zástupce českých a zahraničních korporací a v průběhu každého roku sdružíme na 3000 českých podnikatelů a podnikatelek. Budete-li mít zájem se s náma více seznámit, budeme rádi, pokud nás budete kontaktovat přes helas.org anebo www.hne.cz, což je prostředí pro naší platformu a jejím motem je Budujeme hrdé Česko. My jsme velice rádi, že naším dlouhodobým spolupracovníkem a partnerskou společností je právě BH Securities a jsem velmi ráda, že jsme byli schopni dnes připravit tento webinář České podnikání, podnikejme společně. Já ráda mezi námi teď přivítám a předám slovo hlavnímu ekonomovi BH Securities, panu Štěpánu Křečkovi, abychom se dozvěděli, co se změnilo za těch půl roku, kde on vidí vývoj české ekonomiky a samozřejmě budete-li mít zájem posílat své otázky do chatu, tak se jim budeme věnovat. Všichni doporučujeme, abyste měli vypnutou kameru, také zvuk, proto abychom se mohli dobře slyšet, nebo dobře jsme slyšeli pana Křečka. A následně si vyslechneme zajímavé informace o tom, jak ušetřit peníze, vydělat úspory, a to prostřednictvím recyklace plastu, kdy bude hovořit pan Ladislav Valman, obchodní ředitel Boko Pardubice Machines SRO. Vážené a milé dámy, vážení pánové, přejeme vám příjemný poslech. Děkuji za pozornost. Dobrý den, dámy a pánové. Já jsem to pochopil tak, že mě tímto Helena předala slovo. Já jsem velmi rád, že tohle setkání můžeme udělat alespoň ve virtuálním prostoru. Je mi zřejmé, že samozřejmě osobní setkání má jinou atmosféru. Rádi bychom se vám podívali z očí do očí a mohli si spolu podat ruku. Bohužel vzhledem k situaci to není možné, a tak jsem rád, že jste se připojili alespoň takto online a vyslechnete si mou prezentaci, kterou bych chtěl říct, jak je na tom v současné době česká ekonomika a také bych chtěl říct, jak je na tom malý a střední biznis v naší zemi. Já teďka zkusím nasdílet svou obrazovku, tak abyste mohli vidět mou prezentaci. Doufám, že se mi to podařilo a že teď již
vidíte mou prezentaci, kterou bych se chtěl dnes zabývat. V rámci své prezentace bych nejprve se chtěl věnovat hlavním makroekonomickým datům, které samozřejmě ovlivňují nás všechny. Ta makroekonomická data můžeme rozdělit do více oblastí, ale takový nejvíce signifikantní údaj je velikost hrubého domácího produktu. My tuto prognózu jsme převzali od Ministerstva financí a jak je vidět, tak by v letošním roce měla být nominální výše hrubého domácího produktu nižší než v předchozím roce. Dokonce, kdyby jsme zohlednili velikost inflace, tak by jsme se dostali až někam k roku 2018. To samozřejmě není dobrá zpráva. Každopádně, kdybychom to srovnali s některými jinými ekonomikami, tak často nestrácí 2 roky, ale dostávají se někam k výpadku okolo 5, 10, ale i 15 let. Takže z tohohle pohledu je ta současná prognóza zatím docela optimistická. Nicméně ukazuje se, že možná se bude muset ta prognóza zhoršit, protože ten současný vývoj samozřejmě přináší obrovské ekonomické dopady a tak trošku jsme doufali, že vlastně druhá vlna nepřijde, ale ukazuje se, že přichází. Kdybychom to převedli do reálných čísel hrubého domácího produktu, tak Ministerstvo financí očekává výpadek kolem 6,6%. Přiznám se, že BH Securities je v tomto něco pesimističtější, náš odhad je 7,5% a vzhledem k těm aktuálním situacím v naší ekonomice, tam se ta výsledná hodnota možná bude nakonec ještě o něco horší. My si můžeme všimnout, že se tento velký otřes, šok, který zažívá naše ekonomika, promítá do všech možných makroekonomických indikátorů. Bez pochyby na to reagovaly domácnosti, reagovaly na to standardně, to znamená, když se zhoršuje situace, tak lidé začali více šetřit, takže spotřeba domácností poměrně zásadně poklesla. Vidíme, že vláda se v této souvislosti zachovala úplně jinak, naopak spotřeba vlády vzrostla a to v zásadě je poměrně dobrá hospodářská politika, kdy se částečně kompenzují výpadky spotřeby domácností spotřebou vlády. Bohužel se tak děje na dluh, což je věc, která se určitě do budoucna bude muset řešit, ale v tuto chvíli se ten dluh tedy odkládá do budoucnosti a budeme to řešit možná v příznivější situaci, až vyřešíme ty naše současné problémy. Můžeme si všimnout, že z těch ukazatelů, které vám zde předkládám, zcela nejvíce poklesla tvorba hrubého fixního kapitálu, tedy investice. Je to samozřejmě to první, co se začalo škrtat. Firmy chtěly udržet provoz a v té nejisté době rozhodně omezily své investice. Často peníze z investic museli dát na provoz a to samozřejmě bude do budoucna poškozovat rozvoj českého biznesu. Nicméně je to přirozený efekt, který v krizích nastává, takže není to nic zvláštního. Ministerstvo financí poměrně optimisticky předpokládá, že v příštím roce by již investice mohly narůstat. Nicméně já mám takový pocit, že ta nejistota s tím, že přišla druhá vlna, naopak může spíš narůstat a investice se mohou dál odkládat. Já bych řekl, že to má i psychologickou rovinu, kdy lidé byli nastaveni na nějaký vývoj
ten se koronavirem vykolejil a tak proti tomu vykolejení začali bojovat, věci se začaly zlepšovat, ale když už to vypadalo všechno relativně dobře, tak přišla druhá vlna, opět byly firmy a lidé srazeni na kolena a je otázka, jestli to nepovede k nějakému psychologickému zlomu, kdy lidé už třeba mohou dostat nějakou deziluzi, mohou mít pocit, že již ta nejistota je příliš velká, nevědí, kolik dalších vln přijde a ta motivace se vracet do původního stavu může s časem klesat. Takže uvidíme, jak na to se psychologicky zareaguje. Je možné, že ty investice i v příštím roce budou o něco nižší, než jak jsme byli zvyklí v tom před koronavirovém světě. V čem je Česká republika poměrně netypická, tak to je vysoká míra inflace. My se již několik měsíců držíme nad horní hranicí tolerančního pásma. Máme vlastně cílovanou inflaci na 2%, ale máme inflaci vyšší než 3%, to znamená, že už jsme mimo toleranční pásmo. V Evropské unii jsme spíše svědky opačného příběhu, kdy se nedaří dosáhnout cíle, ale kvůli tomu, že inflace je nižší než cíl. U nás je tedy ten problém opačný, máme vysokou inflaci a to nás dostává do poměrně složité situace, kdy na jednu stranu tady máme problém s růstem cenové hladiny, ale na druhou stranu vlastně nemůžeme zvyšovat úrokové sazby, protože to by zpomalovalo obnovu ekonomiky. A tady ten problém se musí začít řešit. Uvidíme, jak se centrální bankéři dohodnou na dalším nastavování úrokových sazeb, ale spíše bych v tuto chvíli očekával stabilitu. Bude preferováno nastartování ekonomiky a tak se budeme muset nějakou dobu smířit s vyšší mírou inflace. Určitě chápu, že každá společnost musí kontrolovat své tržní prostředí, nemůže si zdražovat libovolně, nicméně určitě bych doporučil, aby společnosti reagovaly na růst cenové hladiny v ekonomice a tomu přizpůsobovaly své ceny, protože firmy nemůžou všechno dotovat ze svých marží. Zároveň vidíme, že zatím v české ekonomice příliš nenarůstá nezaměstnanost. Je to do určité míry způsobeno různými programy na podporu zaměstnanosti, jako je antivirus. Ale zde možná to už přerůstá trošku přes hlavu, kdy ten antivirus se vlastně stal takovou podporou v nezaměstnanosti, která je štědřejší než standardní podpora v nezaměstnanosti. Platíme lidi za to, že nechodí do práce a ještě k tomu je nepřevádíme do kolonky nezaměstnaní. To samozřejmě blokuje například firmy, které by chtěly nabírat nové zaměstnance, ale ty zaměstnanci zatím nejsou na trhu práce a také se tím vlastně stabilizuje nějaká mzdová úroveň, ale firmy by potřebovaly, aby cena práce spíše trošku klesla, což i kvůli tomu, že se vyplácí ze státního rozpočtu tolik peněz nepracujícím zaměstnancům, zatím se příliš neděje. Takže uvidíme, jak toto bude pokračovat. Určitě si myslím, že by se ta podpora státu měla začít soustředit spíše na snižování daní a odvodů a postupně by se měly rušit všechny možné dotace. Tím by se vlastně pomohlo firmám, které mají potenciál, které třeba i nově vznikají a naopak by se začaly trošku likvidovat ty zombíci, kteří tady uměle přežívají, ale v zásadě už žádný potenciál nemají a žijí na různých dotacích. Když se podíváme na vývoj měnového kurzu, tak ten zažil poměrně velkou turbulenci a můžeme si všimnout, že ještě na začátku letošního roku jsme se pohybovali někde
pod úrovní 25 korun za euro, ale s tou krizí jsme se dostali hluboce nad 27 korun za euro. Postupně, jak se ekonomická situace zlepšovala, tak jakožto malá rozvíjející se ekonomika s menší měnou jsme zase posilovali, ale ta míra nejistoty, kdy se epidemiologická situace v naší zemi vyvíjí hůře než ve zbytku Evropské unie, tak ta nejistota narůstá a to zase vede k oslabování kurzu koruny. Už opět atakujeme hranici 27 korun za euro a je potřeba počítat s tím, že naše měna zkrátka bude trošku více volatilní než třeba euro. Když se situace bude zhoršovat, tak kurz bude slabší, což pomáhá českému exportu. Když se situace bude zlepšovat, tak kurz bude sílit, což zase pomáhá českému importu. Možná ještě tady odbočka k té inflaci. To je vlastně i jeden z důvodů, proč ta inflace je u nás vyšší. Tím, že koruna oslabila, tak se prodražuje dovoz a to má samozřejmě také vliv na inflaci. Teďka se můžeme podívat na jednotlivé ukazatele v trošku větším detailu. My zde vidíme od České národní banky prognózu budoucího vývoje HDP. Ty zelené intervaly ukazují míru pravděpodobnosti. Na tomto aktualizovaném grafu je vidět, že v zásadě se tak nějak s tou druhou vlnou příliš nepočítalo a doufali jsme v různých prognózách ve scénář jednoduchého V, který je vlastně tady ještě trošku patrný, ale ukazuje se, že v tom čtvrtém čtvrtletí ta situace možná se bude trošku zase zhoršovat kvůli druhé vlně, takže ten scénář V se spíše začne posouvat do scénáře U a to pořád ještě sobě vlastně zahrnuje dost velkou míru optimismu, že se nalezne nějaká vakcína, že se zkrátka ten problém koronaviru podaří vyřešit a tím pádem vlastně pak se budeme moci vrátit do nějaké fáze před pandemií koronaviru a začnou se ty věci v ekonomice obnovovat. Nicméně zatím ta současná zkušenost je spíše taková, že to zásadní oživení v ekonomice odkládáme o jednotlivá čtvrtletí a že vlastně to oživení odsouváme do budoucna. Takže doufejme, že už moc krát to nebudeme muset odsunout, ale zatím jsme zhruba v tomto bodě. Kdybychom se podívali pak na konkrétní strukturu hrubého domácího produktu, tak zde je patrné, jak zásadní šok naše ekonomika utrpěla. Vypadla spotřeba domácností, domácnosti se adaptovaly na novou situaci, vytváří si větší úspory, tak aby v případě krize byly připravenější. Ukazuje se, že to mělo zásadní vliv i na náš zahraniční obchod. Poklesl nám čistý vývoz a to taky samozřejmě mělo negativní vliv na hrubý domácí produkt a v neposlední řadě poklesly již zmiňované investice, tvorba hrubého fixního kapitálu, opět velmi negativní vliv. Částečně zafungovalo fungování veřejného sektoru, kdy vidíme, že spotřeba vlády měla pozitivní vliv a tím tlumila ten celkový propad HDP. A také ve firmách začaly se zvětšovat zásoby, protože zkrátka se jim zmenšil odbyt, ale v tom vyjádření to má taky trošku pozitivní dopad. Když se podíváme na to, proč lidé tedy tak zásadním způsobem snížili svou spotřebu, tak vidíme, že i lidé zažívají šok na svých příjmech, byť zatím to není nic fatálního i díky různým programům. Vidíme, že se mzdy a platy začínají dostávat spíše do negativního ranku, nemají už příliš pozitivní vliv, průměrná nominace
nominální mzda sice pořád ještě trošku narůstala ve druhém čtvrtletí, ale když bychom připočetli inflaci, tak reálně vlastně průměrné mzdy již klesají a ještě více klesají příjmy podnikatelů, takže tam jsou ty největší ztráty, klesají i příjmy z vlastnictví, takže to je další velký výpadek, zvláště u lidí, co vlastní kapitál. A to je kompenzováno naopak růstem sociálních dávek. A zde bych chtěl určitě varovat před tím, kdyby se tohle to dělo dlouhodobějším způsobem, tak by to mohlo mít zásadní fundamentální dopad na lidský kapitál, když prostě lidé budou zvyklejší nemít své příjmy ze mzdy, ale ze sociálních dávek, tak to může narušovat jejich pracovní návyky, takže krátkodobě se to dá určitě tolerovat, ale dlouhodobě to vnímám jako něco, co by bylo negativní a mohlo by to vést i dalším problémům na pracovním trhu. Další relativně negativní zpráva, kterou jsme mohli pozorovat, je, že ačkoliv v tržních odvětvích ve firmách se reagovalo na současnou negativní situaci v ekonomice poklesem mest, tak v netržních odvětvích, kde jsou vlastně různé tabulkové platy, tam se pořád hraje vlastně na to, že žádná krize není. A to často u lidí, kteří zůstávali doma, nemuseli tolik pracovat, tak přesto to nijak nepoznali na platech. A tady to je zásadní rozdíl, jak se chová soukromý sektor, jak se chová veřejný sektor. A řekl bych, že to ukazuje jasnou nesolidaritu toho veřejného sektoru, protože konec konců ten veřejný sektor je placen z daní soukromého sektoru a je tedy nefér, že když se soukromý sektor uskromňuje, utahuje si opasek, takže ten veřejný sektor na to nereaguje. Co se týče inflace, já už jsem tady o tom hovořil, podle prognózy České národní banky bychom se měli vracet k inflačnímu cíli, ale zatím se tak neděje, zatím jsme pořád mimo horní hranici tolerančního pásma a to samozřejmě znamená tedy vysoké zdražování u některých položek. My zatím vidíme, že nejvíce paradoxně zdražují aktiva. Tím, jak se znehodnocuje měna, tak stále více lidí si uvědomuje, že držet peníze není výhodné a tak se snaží za peníze nakupovat. A nakupují různé typy aktiv. Viděli jsme tady mány kolem zlata, viděli jsme tady poměrně paradoxní jev, že zatím v té krizi ve druhém čtvrtletí rostly ceny nemovitostí, takže je zřejmé, že je tady tlak na to, spíše dávat peníze do aktiv a zbavovat se tak peněz. Ono v situaci, kdy jde sehnat hypotéku pod úrovní 2% a inflace je přes 3%, tak je to naprosto racionální, protože vlastně v reálných penězích se ta hypotéka splácí sama. Takže by byli lidé hloupí, kdyby si ji nebrali. Oni tak činí a činí taky v krizi a to stabilizuje ceny aktiv, dokonce třeba ty nemovitosti narůstají. Ale můžeme to pozorovat i u dalších aktiv, například americké akcie nedávno byly na svém historickém maximu. A dokonce taková paradoxní situace se nám stala, že když se v Americe posílaly peníze lidem v rámci sociálních transferů, tak lidé z velké části tyto peníze investovali na burze. Takže to je opravdu paradoxní situace, kdy vlastně ze sociálních dávek si lidé kupují akcie, ale v takové době dnes žijeme. V České republice nemáme tak rozvinutý kapitálový trh, ale v zásadě lze říci, že mnoho lidí z té státní podpory
pukuje po koupi nemovitosti, takže také paradoxní chování. Kdybychom se podívali ještě na prognózu měnového kurzu, tak Česká národní banka předpokládá, že kurz koruny bude postupně posilovat. Toho je samozřejmě prognóza do dobrého počasí. V rámci druhé vlny pandemie koronaviru vidíme, že spíše se ten kurz vychyluje k 27 korunám na konci třetího čtvrtletí, takže může koruna být slabá. Pořád jsme řazeny do koše rozvíjejících se menších měn a investoři klasicky reagují tím způsobem, že se z těchto měn vzdalují ve chvíli, kdy je nejistota, kdy je krize a preferují spíše velké měny. To se teď děje, protože v Čechách je tedy ta pandemie o něco horší než v jiných zemích Evropské unie. Vývoj měnového kurzu v tuto chvíli tedy pomáhá exportérům, naopak nepomáhá importérům a vede k růstu inflace. Tato prezentace je zaměřena pak na malé a střední podniky. Já myslím, že tady nemusím nějak dlouze definovat, kdo do malých a středních podniků spadá, takže jsou to podniky do 250 zaměstnanců, do obratu 50 milionů eur. Případně se to může i podle rozvahy členit. A tyto malé a střední podniky tvoří drtivou většinu subjektů v České republice. Je to přes 99% podnikatelských subjektů, takže řekl bych, že z hlediska počtu naprosto zásadní struktura v rámci české ekonomiky, dokonce nadpoloviční většinu přidané hodnoty v naší ekonomice tvoří malé a střední podniky, takže určitě je to naprosto zásadní záležitost. A i co se týče zaměstnanosti, tak většina zaměstnanců pracuje právě v podnicích do 250 zaměstnanců, takže opět můžeme říci, že pro naši ekonomiku je to nepostradatelná páteř, o kterou bychom měli výrazně pečovat. A tato páteř je teďka výrazně narušená, dokonce bych řekl, že bohužel ty velké podniky mají větší podporu ze strany vlády než malé a střední, na kterých stojí naše ekonomika, takže určitě to není jednoduchá situace a tak bych chtěl předat alespoň pár rad a tipů, jak se v této nelehké makroekonomické situaci, o které jsem mluvil, chovat na úrovni jednotlivých podniků. V prvé řadě si myslím, že by podniky měly být maximálně informovaní, kdy jindy než teď by měly kontaktovat své právníky, účetní, daňové poradce, se všema se sejít a probrat stav věcí. Nemá cenu si lhát do kapsy, má naopak cenu vymyslet racionální plán, jak se postavit k těm problémům, které určitě v celé řadě firem nastávají. Bez pochyby by firmy měly daleko obezřetněji než kdy jindy hlídat své finance. Bez pochyby by měly kontaktovat svou banku, dodavatele, pokusit se o to, aby dodavatele měli nějaké třeba pozdější platby, naopak odběratele, aby platili co nejdříve. Zkrátka je potřeba řídit cash flow daleko obezřetněji než kdy jindy. Zároveň by se vše, co se teďka děje, mělo bedlivěji než jindy dokladovat. Když vám například někdo odřekne zakázku, tak ho poproste, aby formuloval důvody, proč se tak stalo. Když zkrátka se něco, cokoliv pořídí a normálně by se to pořizovat nemuselo, všechno doložte a snažte se uschovávat všechny možné doklady. Je možné, že ty doklady nakonec využijete
při žádání o podporu a různých pomocí od státu a bude potřeba mít všechno zadokumentované, písemně zdůvodněné, takže určitě myslete i tady na to. Každý podnik je samozřejmě existenčně závislý na svých zaměstnancích, takže určitě je potřeba s nimi komunikovat. Zaměstnanci by měli věřit v to, že firma se z té těžké situace může dostat. Určitě je dobré mluvit třeba o práci z domova nebo o různém splátkování mest, tak aby to zase mohlo pomáhat cash flow dané firmy. A zaměstnanci by zkrátka měli věřit, že ten šok, který se odehrává v jednotlivých firmách, firmy přežijí a budou věřit zkrátka v to, že přijdou lepší časy, kdy ta firma to svým zaměstnancům vrátí. Teď by se všichni zaměstnanci měli spojit a pomoci firmě přežít toto těžké období. Určitě je také dobré komunikovat se svými zákazníky a odběrateli. Dá se použít k tomu webové stránky, přímý maily, tak aby zkrátka odběratele, na kterých jsou firmy závislé, neměli pocit, že se s firmou něco děje. Určitě by měli všichni působit pozitivně a snažit se ukázat, že ty věci jsou pod kontrolou, že se řídí, že se pracuje na odstraňování všech problémů a že se s tím zkrátka ty jednotlivé firmy poradí. A v neposlední řadě bychom také měli myslet na to, že vše zlé nakonec může být i k něčemu dobré, takže jednotlivé problémy, které se teď ve firmách objevují, vlastně ukazují slabá místa, které v těch firmách byly, ale dříve se nedostaly na povrch. Teď si těch problémů můžeme všimnout, využijeme toho, snažíme se ty problémy řešit a dlouhodobě zapracovat do našich procesů, tak aby už nikdy ty problémy znova nevyvřely. Určitě se ukazuje, že můžeme firmy lépe digitalizovat, být tak efektivnější, takže to je určitě také záležitost, kterou bych doporučoval, aby se to nakonec dobře obrátilo. Já mám samozřejmě jenom omezený čas na tuto prezentaci, takže jsem nemohl být detailní, ale určitě bych vás chtěl pozvat k poslechu podcastu offline Štěpána Křečka. Můžete si poslouchat tyto podcasty na webu www.investice.cz nebo na podcastových aplikacích, jako je iTunes nebo Spotify, že můžete poslouchat podcasty, které jsou právě investičně orientované na české firmy s Luďkem Palatou, který se dnes tedy neúčastní této prezentace. Jsme tam taky natočili jeden podcast právě o tom, jak fungují české firmy v době koronavirové a určitě si myslím, že zde můžete najít celou řadu zajímavých informací. Já jsem tímto vyčerpal svou půl hodinku, takže vám děkuji za pozornost a určitě budu připraven na dotazy. Dobrý den. Já předpokládám tedy, že už můžu navázat na Štěpána. A teď bych si dovolil vám něco říci o společnosti Boco. Společnost Boco je vlastně součástí rodiny firem, které vlastní fond BHS. My jsme česká firma s 25-letou tradicí. Já vlastně během toho krátkého vstupu řeknu na úvod něco o Boku a pak bych rád využil ten čas a představil vám nějaké možnosti, úspor, zlepšení procesů, co se týká vlastně recyklace. A to je jeden právě ze směrů, kterým se naše firma věnuje. Boku Pardubice, já teď ještě se pokusím nasdílet tu prezentaci, abyste ji viděli, je česká společnost strojírenská, která se pohybuje vlastně v plastikářském a gumárenském průmyslu. My jsme začali z garáže, třeba jako i jiné slavnější společnosti jako Apple. Zatím teda nejsme takový giganti, ale už máme 3000 čtverečních metrů výrobních ploch. Máme zhruba 80 zaměstnanců a naše výrobky se dostaly už na
5 kontinentů, takže ta tisícovka zákazníků zhruba věřím, že je důkazem, že to, co děláme, děláme dobře. Když bych jenom stručně představil naše portfolio, tak zabýváme se prakticky třemi výrobními programy. Ten první je vlastně výroba dílů do plastikářského průmyslu. Plasty se buď extrudují nebo stříkují povětšinou. A tam bývají takové sestavy, která je vlastně složena z takového šneku, který tlačí materiál, a vlastně válce, který vlastně ten materiál nějakým způsobem usměrňuje. Takže jedna část vlastně naší produkce je výroba dílů, a druhá část je pak výroba extruderů, což jsou vytlačovací stroje. A abyste si představili, co extruder vyrábí, tak je to například guma do pneumatik, do těsnění, jsou to ale i izolace kabelů, jsou to trubky. Nejmodernější výrobek z extruderů jsou vlastně struny do 3D tiskáren. Takže to jsou vytlačovací stroje a vytlačovací linky. A třetí část naší produkce jsou právě regranulační a recyklační stroje, kterými jsme se snažili tím výrobním programem reagovat na zvýšenou poptávku o ta zelená řešení, o vlastně snahy firem se zapojit do cirkulární ekonomiky. Náš biznis je postaven na tom, že se snažíme nabízet českou výrobu z těch nejlepších evropských komponentů. Asi všichni, kdo dělají biznis v průmyslu, tak ví, že je dnes vlastně možnost nakoupit všechno z Číny za zlomek ceny, ale my právě nestavíme na ceně, stavíme na té kvalitě a na vlastně službě, jako je servis, který poskytujeme zákazníkům. Tady je jenom rychle vidět přehled našeho strojního parku. Používáme české stroje, jsme výrobní firma, nejsme překupníci. A tady už se dostáváme k referencím. Jak je vidět, tak obchodujeme jak s českými firmami, jako je třeba Replast a Capaco, tak i vlastně s světovými korporacemi, jako je třeba Continental nebo Henniges. Když bych chtěl nějakým způsobem navázat na ten bod recyklace, tak bych zmínil třeba právě firmu Replast, která v Plzni využívá recyklované plastové odpady k tomu, aby vytvářela vlastně výrobky, jako jsou třeba držáky na značky, jako jsou různé přechody, které vlastně se používají při opravách silnic. Dají se z toho udělat i vlastně části laviček, takže oni jsou vlastně tím skvělým příkladem, kde vidíme, jak vlastně odpad se dá využít do praxe. Druhým takovým příkladem, úspěšnou firmou, která nabízí recyklační řešení, je společnost Capaco, která také využívá plastový odpad a oni z nich dokáží vlastně na našich strojích vytlačit střešní tašky, které pak vlastně plní svoji úlohu jako střešní krytina. To je za nás vlastně taková dvojice firem, které prostě dokázaly vymyslet a v tom biznisu recyklačním, který je velice tvrdý, kde prostě není snadné se prosadit a vymyslet výrobek, který uspěje, tak vlastně se etablovali a jsou na tom trhu úspěšní. K těm dalším referencím bych řekl jenom asi rychle Henniges a Sargumy, to jsou výrobci těsnění do aut, takže když otevřete dveře a podíváte se na ně vlastně u auta, tak je tam kolem gumové těsnění, to se dělá na našich strojích často. A potom třeba firma Continental, který je výrobce pneumatik, tam právě dodáváme velké gumárenské šneky, které jsou třeba až 5-6 metrů dlouhé. Když bych se zaměřil na ty řešení recyklační, tak jako takový, bych řekl, nejzajímavější příklad bych uvedl naši recyklační regranulační linku RL. Ta je vlastně určená k tomu, aby firmy dokázaly zpracovat plastový odpad, který pochází z jejich vlastní výroby. To je podle nás myšlenka, která je správná, protože většina firem produkuje nějaký plastový odpad, ať už jsou to vtoky, které vznikají při procesu vstřikolisování, anebo jsou to neschodné výrobky, které je třeba potřeba zničit, tak oni musí řešit otázku, co s tím odpadem. Ten odpad se někde skladuje, pak se někam vozí, tam se zpracovává, za to většinou zaplatíte, takže my jim nabízíme to řešení, které je poměrně komfortní a spočívá v tom, že ten jejich odpad se nadrtí, zpracuje se na naší lince a vlastně na konci té linky vypadnou granule, které se dají vrátit zpátky do výroby. Takže odpadají tady starosti s dopravou, samozřejmě i emise z dopravy, odpadají tady problémy s hledáním těch firm, které si to od vás vezmou a náklady s tím spojené.
Ta technologie je za nás velice kvalitní, dosahuje čistoty a kvality těch čoček regranulátu, které jsou takřka srovnatelné s primárními vstupy, takže určitě za nás je to řešení, které prostě těm firmám umožní komfortně se zbavit odpadu a zároveň vlastně i předcházet jeho tvorbě. Já tady mám vlastně nějaké informace o tom stroji. Nevím, do jaké míry tohle třeba teď je aktuální, spíš bych to asi vzal rychleji. Co z toho je podle mě důležité, je, že ten stroj je velice zástavbově komfortní, stačí mu opravdu úzký prostor někde v rohu haly, nevytváří žádné zápachy, hluky, je to poměrně bych řekl tichý stroj. Je složen z evropských komponentů, jsou tam vlastně německé motory, italské převodovky. I co se týče spotřeby elektrické energie, tak ten stroj je vlastně, bych řekl, velice, velice úsporný. Já se pokusím, protože myslím, že to video je vždycky víc než 1000 slov, jestli se nám podaří se dostat na to video. Si budu muset tady upravit to sdílení, abyste ho viděli. Tak já doufám, že to video teďka už vidíte. Je to vlastně naše regranulační linka. My jsme tu linku vyvinuli, postavili a dodali do několika firem. Takže pro ty, kdo by měli zájem, tak je možné i vlastně navštívit našeho zákazníka a ten provoz si prohlédnout. Je tam na tom videu krásně vidět ten výstup, to jsou právě ty čisté čočky toho regranulátu, které vlastně jsou finálním produktem naší linky. Ten proces technologický je prostě od vstupu, kdy vlastně se ten materiál zahřeje, tím pádem se splastifikuje, prožene se sekací hlavou, ta ten materiál, teď vidíme ty špagety, ta ten materiál vlastně naseká už na ty granule a ty granule pak následně proletí vodou, kde se vlastně zachladí, způsobí jejich stuhnutí a na závěr je vlastně nějaká centrifuga, která je vlastně vysuší a ve finále pak padají do nějaké vaší nádoby čisté granule. Takže to je jeden konkrétní příklad, jak firmy dokáží zpracovat odpad, jak se dokáží zezelenit. Je tam samozřejmě i velká možnost dotační. Byl to vlastně například nedávný program nízkouhlíková ekonomika, kde byla možnost získat dotaci podle velikosti firmy až do nějakých 40%. Takže to je za mě asi bych řekl skvělá jakoby možnost se vlastně rozjet s tím směrem recyklačním a zároveň i získat nějakou jakoby dotaci, která tu investici, která se pohybuje, řeknu, v řádech několika milionů, nižších jednotek milionů korun, tak získat na ní nějakou podporu. Když bych ještě zmínil ty zákazníky, tak jenom vám ukážu dvě jména, která si myslím, že napoví, že to řešení je opravdu kvalitní. Je to firma Alkaplast, největší český výrobce sanitní techniky, a firma Sigmaplast, což je špičkový dodavatel komponentů do automobilového průmyslu. Kdo z vás má třeba Mercedes, tak ten přední chladič s znakem Mercedesu právě třeba vyrábí firma Sigmaplast. Takže určitě ty technologie jsou využitelné i ve firmách, které tu kvalitu vyžadují naprosto bezproblémovou, tu nejvyšší. Druhé řešení, které my jsme schopni nabídnout, je vlastně řešení, které by dokázalo zpracovávat odpad, když řeknu už složitější, to znamená více druhový, i třeba po nějakém praní, to znamená znečištěný odpad. S touhle linkou se snažíme uspět, řeknu, u firem typu Pražské služby nebo Marius Pedersen, kteří zpracovávají komunální odpad. Ale je tento stroj vhodný i pro firmy, které dokážou získávat vlastně průmyslové folie, které se také dají přepracovat.
tyto zdroje pak dokážou se ve finále dostávat až k výkonům, které sahají třeba k 1000, k 2000 kilogramům za hodinu, takže jsou to opravdu obrovská průmyslová zařízení, která dokážou vyřešit spoustu kil plastového odpadu. Ten se tedy nemusí spálit nebo skládkovat, jak tomu je u nás, ale dokáže se přepracovat. Takže tady věřím, že i ta ochota u nás změnit legislativu a přestat stavět kopce odpadu za každým větším městem, protože to je skvělý biznis, tak se od toho trošku upustí a budeme se snažit ten plastový materiál, řeknu odpad, tak mnohem lépe využít. A i s tím je vlastně společnost Boko schopna pomoci. A teď vlastně poslední taková věc, která souvisí s tou recyklací nebo cirkulární ekonomikou, a to je ta část výrobního programu, která se týká dílů, kterou bych jenom v rychlosti tady představil. U těch strojů, které vytlačují nebo vstřikují plasty, je možné ty sestavy opravovat, což je jedna z aktivit, kterou taky naše firma dělá. Šneky a komory se dají vlastně někdy třikrát, někdy čtyřikrát, pětkrát vrátit zpátky do výroby. Je to proces, který je poměrně časově nenáročný, zabere to, řeknu, 2 nových dílů až 10 týdnů a umožní to prodloužit životnost těch vašich strojů o několik let. Takže určitě i v tomhletom spolupracujeme právě třeba s firmou Continental, ať už v Otrokovicích nebo na Slovensku v Půchově, kde nabízíme tyto řešení a je mezi firmami o to veliký zájem. Takže když bych to shrnul, Boko je tady pro vás, jsme připraveni vám pomoci být více cirkulární firmou, dokážeme vaše stroje držet v provozu s těmi již nakoupenými díly a zároveň vám jsme schopni pomoci nabídnout, dodat, zprovoznit a servisovat stroje, které vás zbaví plastového odpadu a naopak vám umožní ho přeměnit zpátky v surovinu, která zase dál rozjede vaši výrobu a rozjede váš biznis. Takže to je asi vše, co jsem chtěl za Boko dneska říci a děkuji vám za pozornost a budu pak samozřejmě také připraven pro případné dotazy. Takže děkuji. Pane Vagmane, moc krát děkujeme za představení Boka. Slyšíme se. Možná můžeme, když budeme mluvit jenom dva, tak snad bude dobrý zvukový přenos. Já se zeptám, Boko patří ale i do rodiny firem BH Securities. Jaké je vaše spojení? Tak BHS vstoupila vlastně do vlastnictví, do vlastnické struktury naší firmy, kdy tři vlastníci, kteří už nějakým způsobem tu firmu vybudovali a dva z nich chtěli jít už do důchodu, tak prodali své podíly. Čímž vlastně BHS se stala většinovým vlastníkem, přinesla sebou nové lidi, novou energii a vlastně chuť tu firmu budovat a posouvat dál. Takže tam je ten vztah vlastně manažerský a určitě i přes tu bohatou síť kontaktů, kterou právě v BHS má, tak nám to i pomáhá otvírat dveře. My jsme vlastně jako součást dnešního webináře hovořili o úsporách v plastech. Je možné spočítat nebo rámcově říct, kolik peněz jste svým zákazníkům schopni ušetřit? To se přiznám, že takhle daleko jsme nešli. My jsme přece jenom víc strojaři než ekonomové. Ale i vzhledem k těm dotacím a vlastně k cenám jako nakládání s odpady, tak věřím, že ty částky jsou opravdu významné. Takže určitě každý podnik by měl minimálně nějakou základní analýzu udělat a zjistit vlastně, jaké jsou ty možnosti. Pane Vagmane, mockrát děkujeme. My budeme sdílet dnešní webinář i v záznamu všem dalším účastníkům podnikatelské platformy Helas, ať už se přihlásili a nemohli se zúčastnit dnešního rozhovoru, anebo těm, kteří jsou z oboru a mohlo by je to zajímat. My se snažíme naše webináře trošičku oživit i tím osobním přístupem. Proto v tuto chvíli vám i panu Křečkovi poděkuji
a se svojí kolegyní Petrou Tumovou postupně vyzveme naše účastníky, aby třeba krátce řekli, kdo co dělá, protože je to takové milé osobní, milý osobní podnět k tomu, abychom mohli spolu takhle chviličku alespoň mluvit. Takže vidím tady některé hosty, kteří se přihlásili postupně. Já vás také zdravím, jmenuji se Helena Kohoutová, jsem zakladatelka podnikatelské platformy Helas, která od roku 1997 sdružuje české podnikatele, podnikatelky, české lídry, exportéry a ročně dáme dohromady a propojíme 3000 českých firem. Budete-li mít chuť, tak můžete se do tohoto zapojit, pokud nebudete mít chuť, tak to není povinné. A my pojedeme tak, jak já to vidím tady ze zhora, podle přítomných hostů. Vidím tady pana Jana jako hosta. Já poprosím moji kolegyni Petru, jestli může pana Jana dát na hlas a pokud máte chuť, tak můžete říct, v jakém oboru podnikáte a co případně můžete dalším účastníkům nabídnout. Tak, slyšíme se. Tak, funguje nám to. Tak. A nebo můžeme, mně se nedaří to odmutovat, možná když se odmutujete každý sám, jakoby postupně, pan, nejde to. Aha, tak jsme zjistili, že to nejde, tak pokud mě... Pan Jan nemá mikrofon, chápu, už tomu rozumíme. Takže dalším hostem je paní Jitka Boldhuis. Dobrý den, paní Boldhuis, máte chuť představit krátce svoji firmu? Dobrý den, já jsem jednatelka firmy Chalk, která vyrábí magnézium pro horolezce a jiné sporty. Slyšíte mě? Slyšíme vás bezvadně, já vás zdravím, paní Jitko. My se známe dobře. A jsme malá firmička a v současné době dodáváme hlavně evropským firmám, horolezeckým firmám i do řetězce Decathlon. A díky koroně vlastně se nám velmi zvýšil objem likvidu, protože ten obsahuje alkohol. Takže vlastně jedeme na plné obrátky a budeme rádi rozšiřovat naši výrobu podle možností, které dává vlastně česká ekonomika. Slyšela jsem v té ekonomické rozvaze spoustu věcí, které můžu potvrdit a ani nemůžu nabízet naše služby, protože v podstatě děláme na 100% a odbyt by mohl být takových 120-150. Tak to asi v krátkosti. Tak zdravíme firmu Chalk a držíme parce, to je báječné. A můžete se zase zamutovat. Dalším hostem je paní Kateřina Liachová. Paní Liachová, pokud chcete představit svoji společnost, máte příležitost a poprosím, abyste si odmutovala mikrofon. Dobrý den, Liachová, cestovní agentura Pragint. No, vzhledem k tomu, že se pohybujeme v cestovním příjezdovém ruchu, takže si stojíme velice špatně, jde vůbec o přežití. A asi nemáme jako teď komu co nabízet. Jsme schopni zařídit pro české firmy třeba konference nebo různé eventové akce v České republice, v Praze, ale to asi v současné době také není moc aktuální. Paní Liachová, máte poprvé v životě dovolenou. Musíme Nemám, pracuji od rána do večera, ale bohužel prostě bez jakýchkoliv příjmů.
A tím, že Německo vyhlásilo skoro celou Českou republiku za rizikovou oblast, tak nám padnul i ten zbývající minimální biznis. Paní Liachová, držíme palce. Jsou segmenty, které hold bohužel jsou na tom teďko těžce. Věřme, že se to do půl roku zlepší a budou mít lidé zase chuť se radovat ze života. Jo. Tak jo. A co nás nezabije, to nás posílí. Říká se to tak. Přesně. Tak, děkuji. Zase se můžete zamutovat. Máme dalšího hosta, paní Katka Krosnar. Jestli máte chuť se představit, máte možnost, musíte se odmutovat. Dobrý den, já jsem tady jenom hlavně jako média pro Mergermarket v Londýně. My profilujeme zajímavé firmy všude ve světě a zajímá nás, když firmy chtějí expandovat dál, jestli hledají partnery, investice, mají zájem o akvizice, takové věci. Tak já jsem tady hlavně, abych poslouchala zajímavé případy. Tak určitě pan Štěpán Křeček je hvězda české ekonomiky a firma Boko patří mezi příkladné firmy, takže jste mohla načerpat inspiraci a my pošleme i děkovací dopis, kde budete mít kontakt na pány, takže třeba i se můžete spojit. Děkuji moc krát, paní Krosnár. Tak dalším hostem poprosím paní Mirka Hagbitová, jestli má chuť říct pár slov a odmutovat se. Zdravím vás, slyšíme se? Funguje nám to? Paní Hagbitová? Tak. Není vás slyšet. Není vás slyšet, tak já jdu dál, když se podaří spojení, tak se k tomu vrátíme. Dalším hostem je pan Radek Veselý. Máte-li chuť říct pár slov? Dobrý den, slyšíme se? Ano, slyším vás dobře, dobrý den. Dobrý den, já jsem zástupce společnosti Adler Czech, což je společnost, která nabízí reklamní textil a pracovní oděvy. A nevím, jestli zrovna můžu nabídnout něco účinkujícím v těchto webinářích, protože my jedeme striktně v režimu B2B, to znamená, neprodáváme koncovým spotřebitelům. Ale možná, že naši firmu znáte a pokud budou nějaké otázky, můžu nějaké informace vám sdělit. Pane Veselý, Adler a vaše společnost Adler patří mezi vítěze ocenění českých lídrů. Jste uznavaná, skvělá česká firma. Řekněte mi, jak vy jste, jaký byl pro vás ten poslední půl rok nebo ta doba covidová, té první vlny, jak se vás to dotklo? Vidíte nějakou změnu v chování vašich zákazníků? Tak poslední půl rok byl velmi hektický, ale to asi zažíváme úplně všichni. Jak osobní, tak i pracovní úrovni. My jsme operativně v té nejkritičtější době, kde nám obraty klesly opravdu na minimum a to asi téměř všem, když byla zavřená ekonomika. Tak jsme si pomáhali tím, že jsme do svého portfolia zakomponovali ochranné prostředky, jak respirátory, tak roušky, které nám pomohly překlenout období března, dubna, kde jsme to nabízeli v České republice a následně v celé Evropě. A možná víc než finanční a ekonomický efekt byl ten efekt, že jsme všichni měli co dělat a nemohli jsme moc přemýšlet na tom, jak je to špatný. Takže spíš to mělo ten psychologický efekt než finanční, a to už bych se opakoval. My jsme se pak vrátili v průběhu července, srpna do našeho hlavního biznesu, kde se nám podařilo vrátit biznes zhruba na plánované hodnoty, ale všechno je s dvojnásobným úsilím. Nervozita na trhu je značná, řada našich zákazníků je ve velkých obtížích a netrpělivě očekáváme budoucí měsíce, co se bude dít. Protože o tom, že by druhá vlna nepřišla, tak sice všichni doufali, že to tomu tak nebude, ale opravdu reálně se to nedalo očekávat, protože ty fundamenty té nemoci se prostě nezměnily. A to období letní, kdy bylo vše puštěné, včetně cestování, prostě dávali
na vědomí, že nás to prostě čeká. Takže asi tolik, jestli... Ano. Pane Veselý, moc krát děkuju za váš upřímný příspěvek a to samozřejmě děkuju úplně všem, kteří jsou tady. Našim dalším posluchačem a poprosím vás, pane Veselý, jestli si zase zamiutujete mikrofon. Pracujete na tom, já vím, člověk se musí trošku zorientovat. Pan Waldman Ladislav, já vás zdravím, pane Waldmane, máte možnost představit taky svoji společnost, všichni vás známe, ale nechám to na vás. Prosím, odmutujte si mikrofon, chcete-li se zapojit. Slyšíme se? Tak to zatím nefunguje. Tak já jenom představím pana Waldmana. Pan Waldman je obchodní. Pardon, pane Waldmane, já se omlouvám, já jsem to popletla. Já jsem si vás popletla s panem Linhartem, který byl já, mezi právě účastní... jsem taky poslech, takže... Já jsem vás zmátla, že jo? Já jsem, pane Waldmane, pan Linhart, to je skoro podobné příjmení, že jo? Tak se na mě nezlobte. Myslela jsem, že tady máme pana Linharta. Pan Linhart už se odpojil, to je vlastně česká společnost dopravní Lorenz Logistik. Takže zdravím takto alespoň na dálku. A posledním hostem mimo pořadatelský tým je paní Ivona Pavelková. Chcete-li také říct pár slov, paní Pavelková? Tak. Tak, pravděpodobně nikoli, to je úplně v pořádku. Já bych ráda, pokud máte jakoukoliv otázku na pana Křečka, chcete-li se na něco zeptat, můžete napsat ještě teď do chatu, nebo i promluvit na hlas. V každém případě děkujeme, že jste si našli čas, že jste si vyslechli informace ze strany pana Štěpána Křečka, hlavního ekonoma BH Securities, pana Waldmana Ladislava Boko Pardubice. Já vám všem děkuju, přeju vám hezký den, přeju vám optimismus a sílu, přeju vám, aby se dařilo a máme pro vás připravený jak jinak než velmi naplněný online cyklus akcí, setkání a webinářů. Budeme rádi, když budeme ve spojení virtuálně a budeme se podporovat a povídat si spolu, alespoň takto iner. Mějte se hezky, děkuju svému týmu za realizaci dnešního webináře. Krásný den.